Malé prasátko, bo ja som všetky prasátka, všetky prasátka, prosím ťa, všetky. Kútok nahodok. Malé otecka robiť takom. Malé sa hnieva. Malá mu nechce dať mama. A vši větší, které už A vši už které potrebuje kalca? A potrebuje, ne, potrebuje větší. A prasica? A prasica. A kanec? A Ganec, byl jsem o tebe a jsem se k tebe a povíš mi, a nemám, a si odpukne, povíš. Už je odpovedný. To smí dala, ale problém. A jinak. To musíš ty no ukončit. Nebo oni by klíkali do rána. Výborně, zatleskajte mu, prosím vás. A pomůžeš, tady ty hody, ty. Jasné, však jsou tady hody ještě, co? Držko, ty